Ahoj, tady je Tomáš. Vítejte zpátky na vašem oblíbeném kanálu Zídla. Dneska jsme si vyrazili do restaurace Mindy, která je takovým hezkým parčíku. Restauraci už jsme jednou navštívili, to se přiznám, a moc nám tady chutnalo, proto jsme si sem vyrazili ještě jednou, aby jsme to ještě jednou otestovali a dali tomu ten správný punc. Objednali jsme si víc jídel, takže zase samozřejmě toho bude hodně, ale začneme standardně kafem. Jdem na to. Nemusíš. Objednali jsme si kafe. Jako pokaždý začínáme testem kafe. Horníčky do desítky. Desítka je nejvíc, co? Nevoní to jako vojenský kafe. Je to dobrý. Silný. 8, dobrý. 8 je hodně dobrý. Já bych řekl, že dobrý je to. Hodně dobrý kafe. Silný. Jestli nebudu ještě spát ve 12 hodin, tak je to kvůli tomu kafe a můžu potvrdit, že to bylo silný. Děkuju. Pokryt glazovaná cibulka, sezam. Ty krása, výborný. To je ono podle mě. Hovězí svíčková tataky s poké omáčkou a se sezamovými slinkama. Takhle hezky to vypadá. Jo. To je výborný. A lidi, to je pecka. To je strašně dobrý. To maso je hrozně jemný. Uprostřed je takový narůžovělý, že samozřejmě není úplně propečený, což je úžasný. Je to plný šťávy, příjemně vláčný, téměř až rozplývá na jazyku, ale ten kraj, který vlastně v podstatě vidíte teďka takhle, nebo jsem měl na záběru, tak ten je zajímavě křupavý. Jo. Ta poké omáčka je mírně nasládlá a zároveň doslaná. Takže ty chuťové pohárky jsou takový trošku zmatený z toho, ale zároveň je to prostě překvapivě dobrý úplně. Toto je nějaká super země, ta mě vůbec nezajímá, ale dám si ji taky. Víte, to je fakt opravdu výborný. Dneska jsme tady ve velkém týmu, máme celý štáb. A ten potvrdil, všichni potvrdili, že to je vynikající jídlo. Ten jsem předkem je skutečně výborný. Skutečně výborný. Už jsem se zaflákal. A pusu teda. Bez toho by to nebylo dobrý. Musím si nám dát slepeckýho psa, chviličku počkejte. Zauzené kachní prsíčko s merunkovým pyré a parmazánovou majonézou. To uprostřed vypadá jako pampelišky, ale věřím tomu, že pampelišky to nejsou. A to nahoře vypadá jako když vám vyteče sejra na plotnu. Ale určitě to bude zase něco úplně jiného. Na to jsem teda hodně zvědavý. Pak jsou tam mikro okurky, jestli vidíte. Ty jsou jak protrpaslíčky. Kachní prsíčka zauzený. Já nejdřív ochutnám tohle, jsem hrozně zvědavý. To je vynikající. Ten kuchař, to je mák. Opravdu z toho cítíte krásně. Je z toho nádherně cítit chuť. Ta vůně toho kouře. To je úplně neskutečný. Kachní prsíčko. Samo o sobě kachní prso je dobrý. Má v sobě samozřejmě určitý obsah tuku. Ten tuk dělá tu chuť. Takže vlastně spojíte příjemný s užitečným dohromady. Do tohoto zauzení je to jak z domácího
když si dáte domácí uzení, v podstatě skoro téměř až takhle. Nevím, okurčičky, teda jsem takhle malou okurku nikdy neměl, to je skoro... Ale je taková dějná. Kvůli okurkám tady jsme. Je taková trošku kyselá, ale ne za stolek. Ostatně to většinou nakládané okurky bývají. Musím ještě jednou. Ale ty omáčky jsou taky takový zvláštní. Tady jako na sladá ta tmavá. To já nemusím. Ta nasládá úplně jako já sladký fakt. A mně to přijde, jako některé věci se dají kombinovat sladký se slaným, ale tady u toho kachního prsíčka, tím jak je zauzený, tak bych to asi nekombinoval. Kdyby mi stačí to, co tam na tom je. A ten krém, to je jako nějaký... v tom říká. To není jak majonéza. To přijde jako, že to je ta zakysaná. Takže by to byla zakysaná smetana. Je to parmazánová majonéza. Jo, tyho, hele. Podívej, jsem se skoro trefil. Takže parmazánová majonéza je na tom. Proto je to takový aromatický. Výborný. Krásný. A jehničí kotletky čuleta s slanýžovou omáčkou. Ty krása, ty jsou parádní. Děkujem. Díky moc. Jak sami vidíte, mám před sebou jehničí kotletky s slanýžovou omáčkou se šťouchaným bramborem. No, může být krásnější večer. Určitě. Tak můžu říct, že ty jsem neměl hodně dlouho. Naposledy, myslím, v Chorvatsku. Ty kotletky teda, jak vidíte, tak jsou médium. Ale pokud jsou kvalitní, což tady jsou určitě, tak by to nemělo vůbec ničemu vadit. Je tam kost, jinak se to krájí úplně jak máslo. Podívejte sami, růžový, krásně růžový. Jo. Neteče z toho krev, je to tak akorát. Jak kdybyste dělali, no, jako samozřejmě trochu krve tam je, ale nevadí to, je to jak rozbík. No je tam, no je, no, tak. Takže, ochutnáme i rovnou s tím lanýžovým krémem. Ono se to ani nedá bez něj, protože už to v tom leží. Tohle je téměř intimní chvíle. Tak tohle ještě překonalo ty dva předkrmy předtím. Ten lanýžový krém je úžasný. Kotletky, ty jsou top. Ty jsou jak dort. Normálně, přesně jak se krájí, tak já cítím, že mi v podstatě se hejbou jako by panty, ale zuby netlačí vůbec na nic. To se úplně rozplývá. Jako. Absolutně žádná námaha s kousáním. Dáme to i trošku s tím šťouchaným bramborem. Ale nížovej teda samozřejmě. Takže víme to kombo, jaký bude. Tomu já říkám jídlo. Je to top kvalita. Jak jsem popisoval. Ono to nemá jakoby z vrchu, to není jako, že by to bylo vysloveně krusta, která by úplně jakoby křupala, jo. Je to příjemně udělaný na, zvenku je to houževnatý takový, jo, ale přitom je to jako měkký, ale zevnitř to je čistý dort. Prostě to je úplně úžasný. Chuťově necítíte tam takovou tu
takový ten vocastý jehněčený, jak se říká. Cítíte samozřejmě, že se jedná o jehněčí, ale příjemně. To znamená, není to rušivý element, že by to bylo moc, už to není dobrý. Není to nutné přebít nějakým česnekem a takovýma různýma věcma, kterýma se to většinou přebíjí, aby to nebylo tak hrozně cítit. Fura lidí to kvůli tomu ani nejí. Tohle, kdyby někdo zkoušel, kdo to nejí, tak řekne, hele, nejsou špatný. I když by jako vysloveně byl proti něčím, tak můžu za mě říct, že tohle je to jídlo, který by to změnilo. Takže za mě jednička. Argentinský ribeye steak. Objednal jsem si ho medium rare, takže já ho rozkrojím a uvidíme, jak se to kuchařovi povedlo. Úplně samo. Krásně se to rozlízlo. Mrkejte na to. Nepochybuju o tom. Ještě jsem to, jo, to čekuju z boku. Je to šťavnatý, vynikající, plně perfektně udělaný, tak přesně, jak jsem chtěl. Argentinský plemeno je známý tím, že to je prostě výborný maso hovězí. Já se samozřejmě koupit i dneska už ho mají v podstatě skoro téměř všude. A stojí sice o trochu víc, ale můžu říct, že to je obrovský rozdíl, když se to dáte ve srovnání s českou krávou, tak je to úplně něco jiného. Takže dáme test. Kamera? Na to. No. Musím říkat. To je to dobrý. Je to dělaný na grilu. Příjemná vůně z kouře. Maso je měkký. Z vrchu je jako takový opravdu pevnější. To znamená, ten grill to krásně uzavřel. A opravdu je to šťavnatý. Jo. To je, jak ukazoval kamera, tak to se fakt úplně z toho leje. Jo. Dějte se, co tam je pod tím šťávy. To je neskutečný. Hrozně dobrý maso. Za mě to je zase top kvalita. Jako můžu říct, že tahle restaurace je snad možná úplně nejlepší, co jsme kdy navštívili, protože co jídlo, to perla. Jo. Fakt je to dobrý všechno. Všechny předkrmy byly dobrý, všechny jídla byly dobrý. Jehněčí skvělý, steak argentinský, bomba, ribeye. To procento toho tuku a masa je úplně kouzelný. A ten tuk samozřejmě dává tomu jídlu chuť, co si budeme povídat. A já jsem si k tomu teda samozřejmě objednal svou oblíbenou pepřovou omáčku. Dávám si ji sice vždycky, ale napráskal jsem se. Hej, mám rád, takže jsem si ji dal prostě. Fazolky jsou s pančetou. Takže buchnáme i. A pančeta křupem. To byla dělaná na pánvi, počítám. Příjemná chuť vepřovýho. K tomu ty opečený fazolky. Trošku zdraví. Aby jsme taky neměli samý maso. Fůra vlákniny, všichni potřebujeme. Skvělá kombinace. Dnešní večer se povedl za mě. Úžasná restaurace. Bezvadná obsluha. Úplně výborné jídlo. Doporučuji, když pojedete někde okolo, navštivte tuhle restauraci. A můžu vám upozornit, že to jsou samý perly. Není tady úplně extrémní výběr jídel. Ale věřím tomu, že kdybychom se dali cokoliv z toho, co tady mají, tak to bude v této kvalitě, protože pokud 4 jídla dáte, všechny 4 jsou dobrý, to znamená, všechno je dobrý. Mají tady jídlo i pro vegetariány, takže kdo není maso, může si dát různý saláty, tady mají a tak dále. Mají tady výborné polivky. Já bych to za dnešní večer takhle uzavřel. S tím, že v tuhle restauraci jsme teda byli po druhý a klidně sem pojedem ještě znova. Tohle je restaurace, kterou bych mohl navštěvovat docela často. Ještě jednou moc děkuju, že jste si dívali do konce. Přeju vám dobrou noc, hezký sny, nechte si zdát třeba o mě, o kameramanovi ne, to máte zakázaný, anebo o nějakým dobrým jídle. Dobrou noc.